Ahoj lidi, vítám vás u svého, teď nevím, čtvrtého videa asi, let's play na normální Minecraftu. Ahoj! A musel jsem portnout, to tady vidíte, Boba, protože se tady třikrát nebo čtyřikrát zabil o lávu a několikrát spadl z výšky, když Ne, jsem podchodil. Takže jsme to museli udělat takhle, jinak bychom se tohohle dílu nedočkali a máme asi trochu méně času. Takže je 17:10, tak do těch 18:10, ne, do těch 17:40 nahrávat můžem. Tak pustíme se do toho? Ano! Tak jo, super, až na to, že ten meč, co jsem ti dal, si spálil, já ti dal asi svůj. Počkej. To nevadí. Já ho nespálil, když jsem umřel tamhle, ve vodě. Aha. Tak možná hned na poprvé jsem ti si ho spálil a já jsem ti dal svůj. A nějak jsem si toho asi nevšiml. Tak tady asi toho už moc není, co? No, tak pojď sem dozadu ještě k té vodě. Tam už jsem byl, tam je to celý prohledaný. Tak já se tam kouknu. Počkat. Potřebuju krump. To tu mám přeházený, jako bych já zhebnul, přitom si zhebnul asi několikrát. Není to prohledaný, je tu skeleton. No, protože jsem odtamtud vytáhl torčky, chápeš? A on se tam spawnul, protože je noc. Do prčic, já se z toho podělám. Co jsi udělal? Dobrý, mě nešlo vylíst nahoru. Já myslím, že tu něco najdu, ale nic tu nebylo. No, nic jsem ti to říkal. Dělaj ze mě blba pod sluncem. Jsem myslel, že tu fakt něco bude. Když jsem tam byl, tak jsem tam byl a tam jsem byl ještě v minulém díle. To jsem ještě chtěl říct, to už jsme jednou nahrávali a já jsem to poplet, takže ten začátek, to přivítání jsme nedohráli. A to jsem říkal, tak to zopakuju znova, že to tenhle díl nahrávám úplně v ten samý den, co předešlej, takže mám furt stejnou náladu. Tak je, tady jsou pěkný kytky. Tady je železo. Ani aby na... Ne, já ani do... Help. To si vemu. Hello. Help mě. Help me. Nasrti. Kde seš? Já už mám poslední hunger. Ještě, že jsou všechno jídlo a ty nejcennější věci mám já. Cože? Já napsal mé give a sword a ono to napsalo Bobokman give a sword a nic mi to nedalo. Hele, víš, že jsme řekli, že podvádět a givovat nebudem, jo? Ale víš, co to bylo? Já napsal, oni psali, já jsem napsal help a tam bylo me a činnost, tak já jsem napsal give me sword a ono to napsalo do inventáře. Teda do chatu. Hele, máš kudu? Hodíš mi jí? Co? Hoď mi sem tu vodu. Já se dostanu, já jsem horolezec. Voda mi chybí. Po tvý babičce, co? Už jsem jí tam dal. Vem tu vodu. Počkej. Tak nazbírej tady ty bílý kytky, jo? Nebo ten kýblík. S vodou. Tak. To se hodí, to jsou okrasné kytíčky, tak půjdem domů. Hustě, já tu roklinu přeskočil. Já se chci podívat tady na tu horu, nebo co to je. Tamhle je zombík. Já se ještě podívám na tady tu horu. A už se nepokoušej podvádět, jo? Jo, počkej. Jak se píše ten? Co? Hele, já našel sněžný biom.
A ovce? Na to kašlu, pojď, půjdem domů, ne? Do prčic. To píšu tobě. Můžu si s tebou takhle psát. Zvuky to... Jo, to jenom takhle spíšeš, aha. Já se musím dožrat. Zjistil jsem, že to jenom píše. A zjistil jsem, že jsem spadl znovu do tý prory. Tak já ti něco řeknu. Jsi blbej, to za prvé, a za druhé. Give me bucket. Určitě, já jdu domů, s Bohem. Jak se dostaň ven, musíš se prokopat. Papa. Snad vím, kudy se jde domů. Počkej, můžu to přát. Jsi vtipný, jak chrápající pes. Inteligence chrápajícího psa. Funguje to? Jo, funguje to i česky. Dej pi kýbl s vodou. Dej pi kýbl s vodou. Nedám. To, že to nefunguje česky. Tak jsem to psal anglicky. Hele, mám bloků dost. Jdu nahoru. Jak se ven dostaň? Proč mi přesně jeden blok nemůže vystačit? Jak jako přes... To jsi měl jen jeden blok? No jo, přesně jeden blok mi nevystačí. No jako v pohodě. Já se k tobě dostanu za chvilku. Pokud tam nespadnu znovu, ale vím, kde je teď ten. Jú, už jsem doma. Je to žalce. Mami, jsem doma. A vyrostl nám tady... Tyjo, nějak se mě to nenačetlo. Vyrostl nám tady hovinka. Ty, jak se tomu říká? Víš, co myslím. Do prčic. Já hapalo do vodičky. Tady u našeho baráku se mě to nějak strašně laguje. Já se vracím domů. Dovor, oh, takový štěstí. Kdybys věděl, co jsem teď měl za štěstí, já dal tak velký skok, myslel jsem, že to nepřežiju znovu. A víš, kolik mi zbyl srdíček? No, půl. Půl hápka. Půl, tyjo. Ano. No, tak to se oceňuje. Myslím, že diváci to taky ocení, protože to se v Let's Play stává, ale spíš se stává, že ten dotyčný nepřežije, než aby měl jenom půl srdce. Hergobně se to tady laguje jak... No, tak nic. Tak nic neoceňujte, stejně je mrtvej. Poho. Víš, proč jsem umřel? Protože vím, kde jsem umřel a vím, že to je jen kousek odtuď a dobil se mi hápka. Stejně jsi u sebe skoro nic neměl, takže to máš jedno. Mám jen meč, krumpáč, pět hlíny, dva šípy a jednu kost. To je dost věcí. To jo. My máme věci jak bejk. Tak, a teď víš, co udělám? A teď víš, co udělám? Tohle. Tak. Já bych se šel jít vyspat. Jo, hned, já ještě si udělám jednu věc na říček. Hej! Hergo, už jsem to nestih do prčic. Jsem ti to celou dobu zavíral. Než ti to došlo.
Ne! Co Já se je? ani do postele nedostanu. Pojď do Já se postele. ani do postele nedostanu. Vždyť já na ní klikám. Já tě vidím Ono pod si to do sebou. ní... Ono si to do ní Já tě nečovařuje. vidím. Už spíš? Ty jsi mi to z prvního dílu oplatil, pamatuješ? Už spíš? Já, že mě to nechce spát? Čekat. Tak. A. Já na tebe kadím. Tak, už jsem se. Ví to? Tak dobrou. Kde to je? Hezky se vyspínkej. Miminčo. Počkej, já ti něco napíšu. O co, že mě nenajdeš? Hledej mě. Fjodo Tomas je píp. Ne, že tě nenajdu, to je jednoduchý. Vidíš můj nick, co? No. Já tvůj vidím. Zrovna seš nade mnou. Zkus mě teď najít. To nebyl já. Zkus mě najít, doprč. Kde jsi začal kopat? Hej! Hledáš mě? Neutíkej! Já tě... Já tě stejně chytím. Ty si myslíš, že se tam nedostanu rychleji než ty? Dobrčici, já jsem se tady zazdíl. Já umřu! Do... Prr.